Ahoj, ahoj, tady je CryHero.cz. Tady jsem byl, skončil v minulém díle, ale už ani nevím proč, asi musí se mi vrátit vzpomínky. Já jsem se praštil třikrát do hlavy. Takže, já tady někde mám papír. Tady. Teda nevím, co to, jo, čekat. Jo. Výklad Mysteria Xrde, samozřejmě. Už jsem si vzpomněl. V minulém díle byla ta kniha, ty knihy, prostě šílené knihy. Jsem získal všechny čtyři. A... Aj. A nevím, co tam je napsané. Je tam napsaný Green Emperor Vai, kde se polední slunce věže dotkne. Pokud jsem to dobře pochopil. Takže to znamená, že musím někam jít a tam bude nějaká věž a tam bude něco. Knihy. Takže pryč, uteč, pryč ze stolu. Ne, ze stolu ne. Takže já dneska už jsem fakt dlouho Oblivion nehrál. Takže zase, abych se na to zvykal. Mám to. Ale taky možná, že ne, takže já tam asi musím jít. Kterýma dveřma? Tady. Tak. Zjistil jsem, že datadisk Shivering Isles je něco o šílenství. Takže to se mně určitě bude nehorázně líbit, ale nejdřív bych se tam musel dostat. A já nevím jak, ale neříkejte mi to, já si nějak vzpomenu. Vzpomenu. Ne, nespomenu. Spíš se nějak jako zjistím. Takže počka, co to znamená? Green Emperor Vai. Zelená... Císařská? Emperor, imperiální. Asi jo, to bude asi císařská. Co to je Vai? Vej. Vej, to mě nic neříká. Zase není moje angličtina tak dobrá. A kde se polední slunce věže dotkne? Tak kde je nejvyšší věž? Nejvyšší věž to bylo asi tady, co? Jak jsem tam šel kolem toho a špehoval tam toho, už se mě vzpomínky vracejí. Tak. Takže to znamená, že mám jít. Tady je věž. Green Emperor Vai. Green Emperor Vai. Green Emperor Vai. Počkat, tak tam musíme to si počkat na poledne. AM je ráno, no tak to bude chvilka, to ani nemusím čekat hodinu, no 20 minut je hodně, hodinu. Když počkám jednu hodinu, tak a teďka co mám dělat, jo? Kdybych aspoň věděl, kde, kam svítí sluncečka, máš stín? Stín třeba tamhle. Takže by to bylo tam. Já si svůj stín nemám, co? Mám. No tak dobrý, budu se orientovat podle stínu. Uhu. Doufám, že tam jdu dobře. Aha, tak asi ne. Počkej, tak co by tady mohlo být zajímavého? Třeba ten náhrobek vypadá dobře, tak jo. A co mám dělat? Hele, je tam znak. Dobře, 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 nebyl to dobrý nápad. Tak kde se nějaký slunce věže dotkne? Nebo že by nemělo pršet? Ježíš, to je složitý. Tak jsem vyřešil hádanku jenom, aby tady byla ještě nějaká horší hádanka. Jak já mám vědět, kde je slunce? Fakt, no kde já to mám prostě vědět? Tady je slunce. Ne, znak. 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 Proč to je tak? Hele. Co s tím mám dělat? Hele, teď je tady mapa. No, nic se neděje. No. Pořád se nic neděje. Teď je poledne. Dobře, udělám to jinak.
Třeba už nebude pršet. Musím na všem najít něco kladného. Huha. Šíle dost. Toto trvá. Toto trvá. Ježíš, čekám přes noc na nějakém hrobě, ještě aby na mě vyskočil nějaký zombík. Nemám rád zombíky. Jsou smradlavý a hořej. Tak asi jsem něco našel, nebo že by to nebylo ono. Že by to bylo k jinému úkolu. Kolik je? Ježiš, já budu čekat a to tady obcházím, třeba tady něco jiného. Proč třeba nejde zmáčknout ten obelisk? Je tam pěkný znak. Ach jo. No, nebo třeba proč nemůžu zmáčknout tady ty dveře, sice můžu, ale to bych šel dovnitř. Hej, čus. No, rada starších, řekni. Tak jako jistě. Tak dík, no, tak. No jo. Deidre. Ty mám rád. Jo, ale až po tobě. Tak. Houbičky. Nic tam nebylo, já chci houbičku. Jo, mám houbičku. Hele, jo, je to tady. On to svítí. Získat amulet králu, on to svítí. Počkat, takže pokud se nemailím, tak tohle je mapa. Takže tady to by mohlo být tohle. To by mohla být řeka. Zajímavé. To by mohla být řeka. Zajímavé. Zajímavé, a to je ta věž. No. Kam mám jít? Ježiš, já tam nejdu. Dagonova svatyně. Tam taky nejdu. Takže, který mám udělat? Který úkol? Už se mě nechce být v tomhle tom městě. Je takový bílý. Tak kam ale jít? Mám poškozenou katanu. Takže mám 1000 úkolů a který z nich, tak to nevím. Koňská zbroj, no tak to až budu mít asi koně, že jo? Tak to jako jo. Mohl bych jít do města, jiného města, už to mám, půjdu do jiného města, pryč mapu chci. Tak, jde se do města. Ne, to není město. To je ten čínská pevnost. Určitě mi napište, do kterého města mám jít. To je velice důležitý. Malada, co to je? No to je jedno. Je tady taky miliarda měst, hele, šílenost, lujo povržení, tam taky nejdu, tam se mi taky nechce. Elsevier, to je moje oblíbená oblast. Císařská rezervace. Ale kam mám jít? Kvač, už jsem byl. Já potřebuji nějaký úkol, chci úkol. Dělám nějaký úkol. Jo, já přinesu kořen. Jo, a taky jsem se nádherně koukal na Underworld jedničku. To je film, jo, kdyby někdo nevěděl. A je to velice zajímavý film, ale pro mládež nevhodný. A já snad nejsem mládež, nebo se aspoň za ní nepovažuju. Takže, pěkný město, vysoký baráky, vysoký věže, a nejsou vyšší než tam. Do městský straže tam nejdu, tam by mě ještě zavřeli za něco, za co jsem nespáchal. Letní sídlo, potřebuji klíč, tak tam se nevyloupu. Těžký, no to víš, že to ještě si budu placat. Pak klíče, hele, jídlo, stráž. No. A jak to mám vědět? Potřebuju cechy, chci cech. Směrem na západ odsud, jo. Jo, ježíš, já jsem chtěl někoho zabít, anebo být upírem, ale to se podá někdy. Takže upír nebo bejt se zabijákem.
A zabiju císaře, určitě, jo. Vlastně on už je mrtvý, že jo. Aha, tak to ne, to nic, no. Čekaj, kde je západ? Tady je sever. Tady je jih. Tady je východ. Takže to bude západ, když je tady východ, jo. Pokud tady je východ. Čekaj, když si představím Českou republiku. Jo, tady bude západ, takže jo. Západ a to je tady, jo. Takže musím jít... Tam je západ. No a zrovna se dostane do nějaký ty krčmy. Či krčma, budu se, opiju se tam. Hele, kladivo a kleště, to si musím opravit. Takže velice zajímavé. No. Velice zajímavé. Ty prodáváš? Násoska. Ježíši. A můžu na tebe řvát, když nesmím tak na hlas? No dobře, Skingrat. Ale no nekecaj, no. Zase to je chlap. Ale co jsem ho ochutnal. Ach jo. S čepelí. No jo. Jo, já něco prodám. Já něco strašně prodám. Pochodeň prodám. 4. Ježíš, ono to stojí 0, tak proč jsem to prodal? Ježíši. Ty jo, ocelový věci. To je nádherný. Nádherný, ale já jsem chudej. Aha, takže já si koupím... jedno. Za 20. Ježíš, to je drahý. Jo, a pak klíč ten si... No, to je výborný. No to víš, jo, ještě to tak. Kolik stojí? Cože? 193 zlatá? Kde na to všechno mám brát? Co? Vyžírko. Železný kyrys pro ženskou, to by na mě asi nešlo. Ale ocelový ten jde pro mě. Ocelová přilbice. Kladivo to nechci, nemám rád obojí ručáky, jsou takový pomalý útoky, lepší štít, když se můžu krejt, hele, tady je něco. Co to je? To je oheň, ohniště. Ohniště bez ohně. Ach jo, chudáci skingradský občani. Mají ohniště bez ohně. Počkat, tam to můžu zapálit, ne? C? Cčko. Vedle. Teď jsem se trefil. Tak nic, no, tak to nejde zapálit. Škoda. Jo, bych tady zapaloval v ohně. Ježiši, pyroman takovej strašnej. To je nehorázný. Hele, tady mě vede úkol. Krčma. Jo, krčma. Jdeme se ožrat. Ožeru se a dáme budu spát na židli. Co seš ty? Čuknout GK, ať. Ne, radši ne. Nejseš až tak pítla. co si myslíš? Jo. Jo. Dédrsky. Jo. Jim poklekají u nohou. Dobře. Jo, a teď se to je mi jedno. Dobře. To si věříš. Už se nikdy neuvidíme. Ale docela dobře. Co? Těch bojovníků. Aha. Ježíš, ani jeden není tady. Jste šílený. Kam máš chodit? Jsi šílený a malej? Jsi šílený a malej, jsem vyšší než ty. Jsem vyšší, jehehe. No tak, dobře. Dobře. Tak zvěstí. No. Skingrat. No. Jo, dávná historie, tak jo, tak hele, historii si nech, jo, dějepis nechci.
Ale no tak. No. Čas uplynul. Takže. Takže příště se kouknem. Blbě, když se mě ptáš. Jo, ty se neptáš mě. Takže příště se kouknem do sklepa. Jo, do sklepa. To je asi všechno, co bych tady mohl dělat. A já se s váma loučím. Ahoj.